čtvrtýho partu na Cryofear. Předtím jsme skončili někde tady. Počkat, myslím, tady. Takže... že natačím tak pozdě, ale to nevadí. Stejně mám to úplně jedno. Toto je myslím čtvrtý part, no to už jsem říkal. Ježiši. Čekuj. Panebože. Tak už? No, dobré. Tak jdeme. Tady má. Tady jsme vlastně šli pro ten checkpoint teda. Jsem si šel uložit tu hru. Ale já teď sakra nevím, myslím tady, ne? Jsme někde, nebo jsem někde toho skončil. Tak načítá se 5 hodin. Tento part bude tak, nevím, 12 minutový. Nevím, proč se tak laguje teď. Za to se fakt omlouvám, ale... Nevím, prostě mám zajebané kompu. Jak jsem říkal, blbý program na natáčení, takže... Tak... No tak ne, no. Ježiši... Počkat, to stopnu. Dobré, tak to je fakt kvůli tomu natáčení. Počkat, toto je zamčený, že? Tak. Jsme to otevřeli. A teď... Teď budem... Tak tady ty asi nezabiju nikdy. Ty vlastně musíme jít do nějakého toho patra. I když už nevím do jakého. Jsem to už hodně dlouho nehrál, jak jsem vám říkal v prvním, nebo v druhém, nebo v třetím, to je jedno. Fuj, co to bylo? Co to je? Jo, kdyby něco to trošku zesílím, abyste to víc slyšeli. Lock. No dobré. Takže, ty vole. Hnusné děcko, vole. Dobré. Se vedem zásobník, já mám pistoli, jo mám, dobré. Takže tady ne. Já tady hovno vidím, takže jako. A vy tam uvidíte už úplné hovno, takže. Jo, a tady musím vlastně zjistit ten kód od toho, nebo. No, prostě ten kód, no. Nebo jak to mám říct, já nevím. Před chvílí jsem se díval na jednoho borca, ne, to bylo to jedno. Třeba sem. Ale sem to nepůjde. No, nepůjde. Tam půjde až někdy jindy. Počkat, tak zkusím jít sem. Fuj. Hej. Jestli to fakt nechce hrát dneska nějak, ale... Pokusím se udělat dobrý part. No fuj. Ty vole, to nemám prostě. Já to prostě nemám, ale. Doufám, že s tím co nejdřív skončím, vole. Tady toto si vezmu. Tak, dobré. Saving. Pane bože. Ty vole! Tak to jsem fakt nečekal. Takže já to mám úplně nahlas jak cí, vole. To se prostě nedá, vole. Já nevím, já si tady ten part už trošku zkrátím, protože se to fakt dostanu. Tady něco bude, no, ty vole. OMG, ty vole. OMG. No ty vole, rychle do výtahu. Ty vole, to je psycho. Nevěděl jsem, že Cryofear je tak hrozný. Jsem vždycky spíš hrál takový ty bonusový mise a takový prostě. A ne příběh, ty vole. Doufám, že tentokrát mám lepší koment, protože v prvním let's playu to bylo fakt strašně, já jsem se na to díval. Ale to je můj takový čtvrtý let's play, tak doufám, že aspoň na té úrovni jsem. Trošku lepší. Asi těžko. Tak tady asi nepůjde, to vím. Ty vole, fakt se za ty lagy, já mám takový natačící program, který musíte dát každou hru na Windows prostě. Oh shit. Kdo by chtěl taky natáčet, jako třeba já, nebo žádný natačící program, nebo neví, kdy by ho stáhl, tak já mu ukážu klidně. A nebo se podívejte na YouTube, to on se taky může napadnout. Ale kdo by chtěl, tak já mu to klidně řeknu. Takže, no krvavý dveře, no, choď tam, vole. Inteligent. Doufám, že moc neslyšíte televizi, protože mám celkem nahlas, jako. Já nechápu, proč se mi to... Počkat, sorry. Return game. Co to, co bude? Ne, vole, ne.
Krvavá vana ne, ty vole. Oh shit! Hej, on vstane, že jo? Hej, ne, ale myslím, že ne, já jsem to jednou viděl, myslím, že nevstal. Oh, ne, nevstal, díky bohu. Ty vole, no. Tak a jsme v řítí, no. To je výborné. Po ty svíňo. Aha. Tady nikdo není, no. Tak to jo. Hej, já vím, že se tady něco stane, už si nepamatuju vůbec co, ale vím, že něco na mě vyletí, nebo někdy později, já nevím. Ty vole, doufám, že mám zapojený mikrák. Jo, mám, cože? OMG, ty vole! Jo, co jsem říkal? Ty vole, no tak něco na mě vyletělo, něco malýho. Ty vole, jo? No to nevadí. Takže tady jsme nic asi nesebrali, jenom lano. A klíč. Tak a tady asi použijem to lano možná. Tak ne? Jo? Hej, čum to jo? Lano jde. Tak dobré. Už to začíná být trošku strašidelnější. Já nevím, já dneska asi fakt končím dřív, protože... Oh! Protože já na to fakt nemám prostě. Krajofir, ty vole, to je... Buďte rádi, že jsem to začal vůbec natáčet, ty vole. No tak, já na svým kanálu budu hodně natáčet hororovky, takže... Mám tu smůlu, no. Je, tak... Budu. No nebudu kombinovat mobil s tím nožem, protože to pak bodáte úplně takhle pomalu a to je pak na hovno, to vám pak ubere celý život, ty vole, celý HP prostě. No začíná akta X, vole. No a to mě stejně nebaví. Nevím, ještě tak 4 minuty a končím. Ne. Ty kurvo jedna hnusná. Sorry za ty lagy, nebo ten debilně zvuk, vole. Hej, ale tady nemám chodit, to vím, tady ne. Nebo jo? Nebo že by jo? More? Kaž? Tak tady se mi to nelíbí na 100%. Ne, odsaď padám, vole, prostě odsaď padám. Ne, tam nebudu, tam vím, že jsem už byla zbytečně tam chodit a doserat se zase. Fakt sorry, za to, že natáčím 15-minutový videa, ale za to nemůžu, no. Málo shlédnutí. Tak a nemám tamto. Počkat. A nejde to náhodou od nějaké té kabiny? Nebo prostě od nějakých... Aha! Tak ne. Tak ne, no. Bohužel. Pane bože. Pane bože. Jestli jsem tak nechce. Ty vole, co to bylo? Co to kurva? Hej, to já prostě nezvládám, ty vole. Ne, ty vole. Ty vole! Kurva! Tvoje, co teď ty baletky, nebo co to je furt, vole? Tvoje, to jak moje ségra, kdybych jí sebral iPhone, vole. Ty vole, piči. Ne, já na to, vole, prostě... To bude možná ještě kratší, ty vole. Jako, proč jsem si vybíral zrovna tady tu hru, vole? Jsem myslel, že se jí nebojím, ale doserávám se z ní. Mamínko. Ale já... Já nevím, já tady asi skončím. Jo, nějaký opatar to ale musí být, nebo fakt nevím, jako. Nevím, ještě chvíli budu natáčet. Nebo důle mám být, aha. Tak ještě tak... Počkej. No tak tady jsme evidentně skončili. Takže to je konec mýho partu a natočím druhý, takže čus.